Webináře projektu Podpora sociálního bydlení a jeho systémové zavádění v České republice. Tak, dobrý den, vítáme vás u dalšího webináře. Máme jméno Josef Havel, jsem z projektu Podpora sociálního bydlení a dneska se budeme bavit o sociálním nadačním fondu hlavního města Prahy a konkrétně hlavně o jeho programu na podporu bydlení. Já teďka tady požádám naše hostky, aby se představili a řekli vlastně, jakou úlohu v tom sociálním nadačním fondu máte a jak se jmenujete. Tak dobrý den, já se jmenuji Barbara Komberes-Novosadová a jsem ředitelka sociálního nadačního fondu. Uh -huh. A moje jméno je Dáša Klárová, jsem programová koordinátorka včetně programu podpory bydlení. Uh -huh. Má první otázka asi bude směřovat na to, vlastně, kdy nadační fond vznikl, a kdo ho inicioval a proč vlastně vznikl. Tak Sociální národní fond hlavního města Prahy založil magistrát hlavního města Prahy a to v roce 2021. Já jsem nastoupila v dubnu roku 2022 a vlastně od té doby Sociální národní fond začal svoji činnost. Ten důvod toho vzniku byl, aby město, hlavní město Praha mělo nějaký filantropický nástroj na podporu svých obyvatel v těžkých životních situacích a zejména právě těch oblastí nebo, nebo obyvatel, kteří mohou propadávat tím stávajícím systémem podpory. A těch témat, která dostal Sociální nároční fond do výjimku, bylo několik. Jednak je to podpora bydlení, potom je to podpora pisonské péče, podpora lidí se zdravotním znevýhodněním a potom dal, podpora dalších skupin lidí v tíživé životní situaci. A kdy jste zmínila ten program bydlení, tak můžu vás poprosit, abyste ho ve stručnosti nějak krátce představili. Co vlastně a komu poskytuje? Tak program podpory bydlení má takové dva hlavní účely. Jedním účelem je pomoc při zajištění bydlení a druhým při jeho udržení. Ten program vlastně máme strukturovaný do takových dvou podprogramů. Kdy první program, který je určený právě na pomoc při zajištění bydlení, jsme nazvali Bydlet v bytě, a tam je možné žádat o příspěvky na úhradu prvotních nákladů spojených s uzavřením nájemní smlouvy, to znamená jistota nebo kauce, první nájemné, případně provize realitní kanceláře. Pak tam máme příspěvek na zabydlování, to znamená pro situace, kdy ten člověk už bydlení získal a potřebuje si ten byt nějakým způsobem zařídit, aby byl vůbec obyvatelný, to znamená základní vybavení bytu, zapojení elektroměru, plynoměru, náklady stěhování a přispíváme i třeba na úhradu sjednání pojištění odpovědnosti za škodu, která by tam mohla v tom bytě vzniknout. Myslíme i na situace, kdy pro ty lidi není to standardní bydlení úplně dostupné, to znamená, přispíváme i třeba na úhradu poplatku za ubytování v ubytovně nebo v nějaké pobytové sociální službě, to znamená na řešení spíše jako takových těch krizových situací, kde není možné bydlení v bytě. Ten druhý podprogram, ten jsme nazvali Nestrati domov a ten je právě zaměřený na situaci, kdy člověk už v bytě bydlí, ale z nějakého důvodu, většinou z důvodu nedoplatků nebo dluhů na nájemnému hrozí jeho ztráta. To znamená, už tam třeba hrozí výpověď nájmu, nebo už ta výpověď byla podána a v případě, že ten člověk by ten dluh neuhradil, tak by opravdu o to bydlení přišel. Pro všechny typy příspěvků jsou nějaké základní podmínky vstupní, aby vůbec člověk mohl podat tu žádost. Jednak je to samozřejmě bydliště v Praze, protože jsme nadační fond hlavního města Prahy. Přičemž to ale nemusí být trvalé bydliště. Mm -hmm. jo, může, jako je, je důležité spíše to faktické bydliště, že teď člověk bydlí po nějakou dobu. E, úplně základní je jeden rok pro některé typy příspěvků, a u některých jsou to dva roky jako minimální doby bydlení v Praze. Pro každý ten typ příspěvků jsou potom speciální podmínky a pravidla, e, kdy kromě podání žádosti m, požadujeme doložení i nějakých povinných příloh. Nejčastěji je to třeba nájemní smlouva. Vyžadujeme u většiny těch typů příspěvků spolupráce se sociálním pracovníkem. To znamená, potřebujeme jeho vyjádření k řešení té situace. K tomu bych možná ještě doplnila, proč to tak je, protože by třeba to někomu mohlo být divné, proč si člověk nemůže tu žádost podat sám. Tak my vlastně o tom přemýšlíme tak, že Samotné poskytnutí financí na řešení nějaké situace nemůže, nemusí stačit, protože člověk, který u nás o ten příspěvek žádá, tak předpokládáme, že je v nějaké tíživé situaci a to je potřeba řešit i třeba dlouhodobě, s dlouhodobou podporou a tu my nejsme schopní už zase v rámci naší činnosti je zajistit, poskytnout, proto tam máme navázanou spolupráci s těmi sociálními pracovníky, kteří tohle s těmi klienty řeší. No a potom jsou další podmínky, jako například doložení výše toho dluhu, když se jedná o úhradu dluhu, do, doložení třeba to, že ten člověk podal žádost o nějakou sociální dávku, která by mu mohla uh, tu situaci řešit, ale z nějakého důvodu mu nebyla přiznána a podobně. Uhum. A my se teďka hodně zajímáme o provenci ztráty bydlení. Vy jste zmínila ten váš program Nestratit domov. Uhum. Já jsem se chtěl zeptat, jestli nějak se k tomu vyjadřuje i majitel bytu. Protože někdy se může stát, že člověk má dluh a ví, že když ten dluh nezaplatí, že mu majitel neprodlouží nebo nedá novou nájemní smlouvu zase třeba na rok. Ale může se stát, že majitel vlastně si řekne, tak ten člověk mi dlužil, jeho platební morálka nebyla dobrá, takže i když mi zaplatí dluh, tak já mu prostě novou smlouvu nedám. Tak jestli se vy nějak zajímáte o to, že ten váš příspěvek skutečně povede k nové smlouvě a k udržení si bydlení. Je to vlastně součást toho vyjádření majitele bytu nebo pronajímatele, kdy se ptáme jednak na výši toho dluhu, ale právě i na, ta, na tyto věci, jako jestli to povede k udržení bydlení. Mm. Ta záruka samozřejmě nemusí být stoprocentní, ten pronajímatel to v zájmu jako uhrazení toho dluhu může deklarovat, ale pak třeba nedodržet, ale... Uh, ptáme se na to. Uh -huh. Ptáme se, jestli, jestli uh, ta nájemní smlouva bude prodloužená nebo nevypovězen. My jsme vlastně mluvili o nějakém příspěvku na kauci, pak jsme zmínili i příspěvek na Provizi, uh -huh. pak i nějaký vybavení bytu a to jsou všechny věci, na které se dá žádat i mimořádná okamžitá pomoc u úřadu uh -huh. práce. Tak jsem se chtěl zeptat, jestli nějak spolupracujete s úřadem práce a jak vlastně tu spolupráci uh -huh. máte potenciálně nastavenou. U toho příspěvku na kauci první nájemné a provizi tam ta spolupráce s úřadem práce při nastavování pravidel vlastně toho příspěvku byla poměrně intenzivní, kdy jsme se snažili to nastavit tak, aby ten příspěvek vlastně pomohl člověku při řešení jeho situace, ale současně aby mu to umožnilo nebo aby byl vlastně tak trochu nucen jako využít i tu státní podporu, která se v tom nabízí. Hmm. To znamená, my jsme vlastně nastavili příspěvek i formou takzvaného předchválení, kdy člověk, který ještě nemá konkrétní nájemní smlouvu, už může u nás žádat o příspěvek na, na tyto typy výdajů. S tím, že ale jakmile tu nájemní smlouvu získá, tak současně s tím podá žádost i o mimořádnou okamžitou pomoc na úřadu práce. My potom ten příspěvek můžeme uhradit, protože jsme schopní ho uhradit, pokud je předchválený poměrně rychle, v řádu třeba dvou, tří dnů, což je zase podmínka pro to, aby ten člověk o to bydlení nepřišel, když už si ho našel, protože pronajímatel třeba nechce tak dlouho čekat. Mm. A potom čekáme vlastně na dořešení té přiznání té mimořádné okamžité pomoci. Pokud přiznána je, tak ta dávka vlastně by měla být zaslána nám, protože ten příspěvek byl poskytnout formou zápůjčky mm -hmm. a tomu žadateli se vlastně tím splatí část té zápůjčky u nás. Jo, takže tím je to taková prevence toho, aby tam nedocházelo k nějakému jako zdvojování mm -hmm. vlastně úhrady. Aby byl využitý ten státní systém, což je jedna z takových jako zásad fondů, že se snažíme nehradit to, co může být hrazeno z běžných dostupných zdrojů. A je to potom i pro toho žadatele nějaká jako pomoc, že, ne, že ta zápůjčka není v takové výši, jako původně byla, až se mu sníží, uhum. nebo případně i plně uhradí. Vy jste zmínila, že to vlastně některé ty vaše příspěvky dáte formou zápůjčky. Uhum. Tak já jsem se chtěla zeptat vlastně když ty lidi mají dluh a znova si půjčí, tak jestli je to ještě víc nezadlužuje, ta, ta vaše zápůjčka? Samozřejmě je, je to zápůjčka, to znamená, měla by se splácet, takže může to být vnímáno jako další dluh, ale my se snažíme být opravdu takovým tím odpovědným věřitelem, který s tím naším dlužníkem, žadatelem, pracuje hodně na tom, aby ty podmínky byly nastaveny pro něj vlastně formou, kterou je schopen tu zápůjčku splácet. To znamená, nastavujeme, jednak je to bezúročná zápůjčka, nastavujeme splátkový kalendář na 3 roky, na 36 měsíců, kdy vlastně ta výše zápůjčky je rozložena do těch 36 splátek, ale v okamžiku, kdy ten člověk se dostane do situace, kdy ta splátka pro něj je vysoká, tak pokud s námi komunikuje, pokud se nám ozve, tak my jsme schopní kdykoliv ten splátkový kalendář prostě upravit, Pozastavit ty splátky, prostě nastavit mu to tak, aby to pro něj bylo zvládnutelné. Uh -huh. Takže tím vlastně i těm lidem třeba umožňujeme takovou novou zkušenost s věřitelem, jo, kterou třeba uh -huh. do té doby nezažili, že jsme ochotní se domluvit, jsme ochotní víc tříc a udělat to tak, aby to pro něj bylo zvládnutelné. Uh -huh. A já možná ještě jenom doplním, mm -hmm. že z celého programu podpory bydlení jsme vybrali vlastně jenom několik typů příspěvků, který, které dáváme. Formou zápůjčky, to znamená většina příspěvků v rámci programu podpory bydlení je formou daru, ale právě třeba úhrada kauce nebo prvního nájemného, nebo třeba provize realitní kanceláře, takže vlastně většinou ty náklady, které jsou spojené s možností získat byt, tak ty právě dáváme formu bezúročné zápůjčky a to zase proto, abychom byli schopni umožnit žadatelům využít tu dostupnou státní pomoc tady v tomto případě právě mimořádnou kamžitou pomoc. My jsme tady zmínili, co všechno potřebuje člověk k tomu, aby mohl zažádat o dar nebo bezúročnou zápůjčku, ale nemluvili jsme, jak se vyhodnocuje vlastně, jestli ji dostane. Tak jestli můžete říct, jak ten proces toho, komu peníze dáte a komu ne, jak probíhá? Tak, proces má několik fází. V první fázi probíhá taková formální, ale i obsahová kontrola žádosti. To znamená, jestli v té žádosti je všechno, co tam má být, jestli má všechny přílohy, které jsou povinné k podání žádosti. A pokud ta formální kontrola proběhne v pořádku, nebo pokud je žádost doplněna na výzvu, tak je předána dvou nezávislým hodnotitelům, což jsou lidé, kteří se pohybují v této dané oblasti. Jo, lidé z Platformy pro sociální bydlení, Lidé, kteří pracovali třeba na, na bytovém odboru e, magistrátu, lidé z různých neziskových organizací, mm -hmm. které, které se zaměřují na podporu bydlení. A ti vlastně e, ohodnotí tu žádost e, podle čtyř kritérií, e, kdy se sleduje to, jestli vůbec ten požadavek je adekvátní té situaci, jestli to vlastně tomu žadateli ten příspěvek může vyřešit situaci řeší se nějaká jako dosavadní snaha o řešení té situace, zajímáme se o to, jestli ten člověk využil jako tu státní podporu, která je dostupná pro řešení jeho situace a v neposlední řadě je to nějaká udržitelnost. Pokud ten příspěvek bude přiznán, tak jestli to udrží toho člověka v bydlení nejen po dobu třeba měsíce, ale ideálně nějak dlouhodobě. Ta hodnocení potom jsou předávána vlastně správní radě, která má finální stanovisko v tom, jestli bude žádost schválena nebo ne. To znamená, správní rada má jako podklad tu žádost samotnou plus hodnocení hodnotitelů, kde je buď doporučení nebo nedoporučení té žádosti a rozhodne o tom, jak to bude. A když jsme mluvili o tom, o tom příspěvku na ten dluh za nájem, tak vlastně do jaké výše vy poskyt, můžete poskytnout ten dar nebo tu zápůjčku, protože u těch lidí se ten dluh za nájemné může lišit, že někde pro se rozhodne po jednom nezaplacení, že neprodlouží smlouvu, někde mají třeba smlouvu na dobu neurčitou, takže vážné poruší nájemní smlouvy, to je třeba až po třech nezaplacených nájmech tak vlastně do jaké výše jste ochotně nebo můžete poskytnout ten dar. Mm -hmm. Jako pravidla programu stanoví, že ta maximální výše je trojnásobek měsíčních nákladů žadatele za bydlení. To znamená výše nájemného plus záloh za služby a záloh za energie. To, co prostě zaplatí měsíčně za bydlení, krát tři, maximálně ale 40 tisíc. Vy můžete poskytnout ty peníze i na dluhy za energie, uh -huh. takže to, se to netýká jen nájemného, ale i nákladů. Tak já bych se vás ještě chtěl zeptat, za, vlastně za tu dobu vašeho fungování, kolik jste již obdrželi žádostí a jestli víte třeba, kolik jste jich i úspěšně vyřídili, nebo kolik lidí vlastně od vás dostalo peníze? Celkový počet žádostí v programu podpory bydlení do posud je hezké číslo 333. Z toho schválených žádostí bylo 253, vyplacených příspěvků do posud 193 a v tom programu Nestrati domov, to znamená na úhradu dluhů, to bylo 130 vyplacených příspěvků. Možná jenom o komentu, proč jsou tam ty, ty rozdíly, jako proč třeba schválený žádostí bylo 253, ale vyplacených jenom 193. Tam je důležité asi zmínit, že některá výplata příspěvku je takzvaně podmíněná a to podmíněná splněním nějaké podmínky. V případě před schválení příspěvku na úhradu kauca prvního nájmu je tou podmínkou získání bytu a doložení nájemní smlouvy. Takže my tam máme třeba řadu schválených žádostí, které čekají teprve na to, až se nám ten žadatel ozve, že se mu podařilo najít byt. A pak u těch dluhů tam je taky určitá podmínka. Pokud je ten dluh vyšší než je ten možný příspěvek, tak my vlastně požadujeme, aby to ten žadatel nějak řešil komplexně, to znamená, aby. Buď uhradil ten zbytek, nebo si na to sehnal nějaké další zdroje, pokud je ta částka už třeba hodně vysoká. A teprve, když to je, tak jako celkově to vypadá, že se mu podaří uhradit celý dluh, tak my uhradíme tu naši část. Vy jste říkala, že my při tom posouzení, jestli někomu přiznáte peníze nebo ne, hraje roli udržitelnost. Tak jsem se chtěl zeptat, jestli i sledujete, jestli ty peníze nakonec skutečně mají ten efekt, kvůli kterému jste ty peníze poskytli mm. a v jakém procentu případů ten efekt skutečně měli? My to sledujeme vlastně několika stupňově. Mm. Ten první takový jako moment je, že po třech měsících od vyplacení příspěvku je povinností toho žadatele nám dát zpětnou vazbu v podobě takové závěrečné zprávy o využití příspěvku. To znamená, ptáme se na to, jak byl příspěvek využit, jestli to vedlo k udržení bydlení, jak ta situace vypadá dál. A potom po nějaké době většinou, teď, nebo teď ta zkušenost byla taková, že to bylo po půl roce, ještě probíhá vlastně nezávislá evaluace, která je zajištěna externím společností GovLab, kdy se vlastně ptáme dál na to, jak se ta situace vyvíjí už s nějakým odstupem. A evaluace já se právě tady... dívám tady v naší výroční zprávě na výsledky evaluace s programu Podpory bydlení. Kde vlastně jsme se ptali, nebo evolátoři se ptali na několik věcí, co pro nás bylo zásadní, bylo právě, jak se vyvinula ta bytová situace našich žadatelů. A ta čísla zatím jsou, jsou docela pozitivní, protože u těch žadatelů, které jsme podpořili v získání bydlení, tak po půl roce 83 z nich stále bydlí v tom daném bydlení nebo v tom daném bytě. A v případě žadatelů, kterým jsme, kterým jsme pomohli udržet bydlení, tak 85 žadatelů mm -hmm. se po půl roce povedlo to bydlení si udržet. Takže pak jsme se dívali třeba na vnímání. Nebo na hodnocení té bytové situace žadatelů v případě, kdy u nás žádali, tak většina z nich řešila opravdu nějakou akutně velmi špatnou bytovou situaci. Po tom půl roce už většina z nich se vyjadřovala, že ta jejich situace bytová je spíše dobrá, velmi dobrá, nějakým způsobem stabilizovaná. A potom, co z té naší evaluace vyplynulo, a to si myslím, že je vlastně důležité i pro program podpory bydlení do budoucna, je to, že tím hlavním dopadem toho našeho příspěvku není jenom, jenom udržení se nebo získání bydlení, ale vlastně je tam vliv na celou řadu oblastí života těch žadatelů. Takže často žadatelé zmiňovali, že se snížila jejich psychická zátěž, že se snížil stres, že mohli lépe spát, že jim to pomohlo v tom najít si zaměstnání, Soustředit se třeba víc na péči o děti. V několika při případech u žadatelů také došlo k tomu, že vlastně ten náš příspěvek fungoval jako prevence, třeba odebrání dětí z té rodiny nebo prevence bezdomovectví. A když se teda bavíme o tom, jaký ty příspěvky mě dopady na ty rodiny, máte i data vlastně, co to bylo za rodiny, jakým problémům čelili a proč se vlastně dostali do té situace, že vás požádali o peníze? Mhm, tak tyhle ty data my vlastně sbíráme úplně na začátku toho procesu. Jo, my se vlastně v té žádosti ptáme na celkovou situaci těch žadatelů, takže oni nám popisují jak se dostali do situace, v které se právě nachází a pro kterou hledají teda řešení prostřednictvím příspěvků. Ptáme se i na jejich příjmovou situaci, abychom jsme jako znali nějaký jejich rodinný rozpočet, se kterým hospodaří a na celou řadu dalších věcí. Něco nám i doplní sociální pracovníci v tom svém vyjádření. Takže si myslím, že máme jako, jako představu o tom, z jakých důvodů se ti lidé dostávají tam, kde jsou. Za mě je to jako kombinace většinou více důvodů, protože ten systém dávkový je pro ty lidi poměrně složitý. Tak oni vlastně se dostanou do takového jako kolotoče, kdy už moc nevědí kdy co vlastně měli zaplatit, zaplatili, proč jim pak byly ty dávky sníženy nebo odebrány. Jo, a na to se vlastně, tím, tím se prostě dostávají do takového bludného kruhu. Jo, mm. Kdy na začátku mohl být nějaký výpadek, ale mělo to dopad prostě na to, že v následujícím období třeba byly ty dávky odebrány a už se to špatně potom napravuje. No a pak je tam samozřejmě vliv různých jako životních událostí, takových nenadálých nebo krizových od nemoci nebo úmrtí nebo odchodu partnera po nějaké další vlivy, které člověk nemůže moc jako předpokládat, můžou se stát každému. A když se to skombinuje s špatnou ekonomickou situací těch lidí, tak to má bohužel pak fatální dopad. Některým lidem se možná může zdát jako nespravedlivý, že vlastně někdo jako získá dluh nebo udělá se mu dluh a někdo jiný mu ho zaplatí, protože dluh vůbec jako v české společnosti je docela kontroverzní téma. Tak jak vlastně k takovým námitkám, který si určitě občas slýcháte, se stavíte, nebo jak na ně reagujete? Tak asi jako první věc, která je pro nás důležitá, je, že my v rámci programu podpory bydlení primárně nehradíme dluhy, ale snažíme hmm. se pomoct lidem v tom, aby si udrželi bydlení. Hmm. A jako někdy je to kvůli dluhu, někdy, někdy je to jako kvůli jiným důvodům, ale to je asi pro nás zásadní věc, což máme vlastně i v pravidlech toho programu nějakým způsobem nastavené, že někdy ten náš příspěvek může být i motorem k tomu získat další prostředky, třeba v tomto případě na úhradu dluhu, aby bylo možné získat ten náš. Takže je tam nějaká podmínka, my vždycky hradíme ten dluh v případě, kdy víme, že napomůže udržení si bydlení. Potom je tam určitě otázka uh, ekonomická, protože uh, pro naše uh, veřejné rozpočty je uh, mnohem dražší, když uh, člověk, občan o bydlení přijde a následně se snaží získat nové bydlení nebo využívá nějaké přechodné bydlení, co zase může způsobovat řadu, nebo má to řadu dalších konsekvencí do, do toho, jakým způsobem si může udržet zaměstnání, jak se to promítá do celkové situace dětí, rodiny, vztahu v té rodině. To znamená, bereme to jako prevenci nějakých dalších pro tu společnost nežádoucích jevů? No, bych možná ještě doplnila, že my v nadačním fondu asi neuvažujeme tak, že by většina žadatelů, kteří se na nás obrací, chtěli ten systém zneužívat. Bereme to tak a i se nám to vlastně tak jako potvrzuje že většina lidí se opravdu dostala do obtížné situace, kterou chtějí řešit a dej jim o to si to bydlení udržet za každou cenu i svým přičiněním. Jo? Není to jenom o tom, já nebudu nic platit a on to za mě někdo zaplatí. Takže my se snažíme opravdu těm lidem pomoct s tím, že ta pomoc má nějaké limity, takže není to tak, že bychom bezhraničně hradili nějaké dluhy, má to limity, které jsme tady už zmiňovali, že můžeme uhradit dluh jenom do maximální nějaké částky. A tudíž ten člověk vlastně to bere i tak, že to je vlastně pomoc, která mu může nastartovat nějaký jako nový směr, kdy se nikdo nehodnotí, nesoudí, že se dostal do nějaké situace, i když tam třeba mohla být nějaká míra jeho vlastního zavinění, ale prostě udělal chybu a je tady někdo, kdo je ochotný říct: Dobře, stalo se pojďme to nějak řešit, pomůžeme a dál to třeba potom bude lepší. Já možná ještě doplním, že vlastně jak Dáša zmiňovala nějakou tu druhou šanci řada žadatelů, se kterými my se setkáváme, tak nemají příliš velkou důvěru ve stávající systém, v to, jak instituce fungují a zase myslím si, že jako ta, ta zkušenost s námi s tím, jak se snažíme fungovat, jak se snažíme víc stříc nebo pracovat s nějakou rychlostí, s tím, že jako vnímáme, že ta situace je, je urgentní a tak jsme nastavovali vlastně všechny ty procesy v sociálním naším fondu, tak může být třeba nějakým jako prvním krokem k tomu, aby se zvýšila do budoucna důvěra lidí v ten systém, což zase může mít mm. řadu uh, jako pozitivních dopadů pro tu společnost jako takovou, samozřejmě sociálních, ale já věřím tomu, že vlastně i těch ekonomických. Vy vlastně působíte na území Prahy, pro lidi, co mají fakticky nebo trvalý pobyt v Praze, ale chtěl jsem se zeptat, nějaký, existují takové nějaké fondy i v jiných městech České republiky, po případě máte navázanou nějakou spolupráci? Tak neznáme zatím fond, který by měl vlastně ten záběr, co sociální nační fond hlavního města Prahy. Nicméně třeba město Brno a jeho monavský kraj má sociální nadační fond, který funguje už tuším 30 let. <tějí> a, takže tam je teda časový náskok docela, docela velký, ale funguje trochu jinak. Nebo ty oblasti podpory jsou trochu, trochu jiné, nicméně jsme tam v kontaktu, sdílíme. Zkušenosti vlastně s tím, jak ty programy fungují. Co se týče té oblasti podpory bydlení, tak tam jsme měli několik setkání se s zastupiteli z s Olomouce. Víme, že něco se připravuje v Karlovarském kraji, Budějovice. České Budějovice a ještě asi několik měst, které vlastně uvažují o zřízení hmm. nějakého fondu. Většinou je to tedy zatím spojené právě s tou podporou. Um, oblasti bydlení, takže bereme to asi jako takovou naší roli vlastně to, co se snažíme nějak jako zkoušet a prošlapávat, tak vlastně sdílet uh, s těmi ostatními a, a jako pokud to jde, tak někde ušetřit čas třeba s přípravou smluv, pravidel těch programů. Uh, určitě pokud by měl někdo zájem, tak rádi budeme sdílet i výsledky z naší evaluace. Vlastně vy potřebujete na to, abyste mohli dát půjčky nějaké peníze. A jak ty peníze získáváte a jak můžete potenciálně získávat jiné fondy, které by chtěly vzniknout? Tak prozatím, vzhledem k tomu, že program podpory bydlení vlastně funguje jeden rok, dneska 11. srpna, je to přesně rok od toho, co jsme hmm. spustili příjem žádostí do programu podpory bydlení. Takže prozatím vlastně to financování je z 99% od hlavního města Prahy. No, takže za tu podporu jsme samozřejmě velmi, velmi rádi a, a věříme, že, že bude pokračovat, protože řada příspěvků, které udělujeme v rámci programu podpory bydlení, napomáhá udržet třeba i bydlení v nájmech městských bytů nebo bytů svěřených městským částem. Ale ta myšlenka rozvoje našeho financování je určitě využít právě ten lokální potenciál, takže využít. Potenciál toho, že v Praze působí řada firem, v Praze je řada řada osvícených filantropů, kteří si všímají těch komplexních problémů, které, kterým to město čelí a od září budu mít kolegyni, která bude mít právě na starosti rozvoj jak individuálního, tak firemního fundraisingu. A takovým tím naším cílem za tři roky je abychom měli mnohem diverzifikovanější financování než teď. Já si myslím, že tím jako majoritním zdrojem by bylo skvělé, kdyby to město by bylo nadále, ale věřím tomu, že ten poměr do budoucna se, se trošku rozloží. A pokud by někoho zajímalo třeba právě téma podpory bydlení, tak, tak rádi řekneme, jak to děláme a uvítáme, uvítáme nějakou možnost podpory. Uh, hlavní město Praha se rozhodlo pomoci i lidem, kteří jsou ohroženi nárůstem cenu energii v době energetické krize. A vy tu pomoc administrujete zprostředkováváte, Tak jsem se chtěl zeptat, jestli byste nám nepověděli něco víc o tom. Mm -hmm, ano, je to tak. Vlastně sociální nadační fond právě pro hlavní město Prahu administruje příspěvek na úsporu energií. Věnujeme se tomu od února tohoto roku a byla to pro nás taková trochu jiná zkušenost než s našimi čtyřmi nadačními programy, které vlastně jsou takové mnohem víc individualizované. Tady ten příspěvek spočíval ve více plošné podpoře, kdy právě ve spolupráci s Pak Research a s Danem Prokopem a jeho týmem se došlo k definici těch nejohroženějších pražských domácností, pro které je právě určen tento příspěvek. Prozatím ta časová osa je, že budeme přidělovat ten příspěvek do konce října, a takže je to pořád otevřené, je možné žádat, je to příspěvek ve výši 3000 korun, který může sloužit na, na to, aby Pražané udělali nějaká menší opatření v domácnosti, která jim do budoucna mohou pomoci ušetřit na energiích, anebo využili jako rezervu třeba na, na velmi vysoké vyučtování, které, které může, může přijít vzhledem k tomu, co se na trhu s energiemi děje. Je to pro tři cílové skupiny. Možná zmíním třeba dvě z nich, protože zase jsme se to snažili vázat na už dostupnou státní pomoc, takže jednou z těch skupin jsou třeba domácnosti, které pobírají příspěvek na bydlení do výše 4800, což byl v té době vlastně medián, a nebo pro lidi, kteří, nebo rodiny, které mají nárok na přídavek na dítě. Vy jste říkala, že fungujete už rok, tak jsem se chtěla zeptat, jestli za ten rok toho fungování došlo k nastavení vašeho fondu k nějakým změnám, jestli jste jako, si řekli, že něco je slepá ulička a že je třeba nějak udělat jinak, a nebo jestli nějaké změny ještě chystáte? Tak mě, když se ohlédnu, tak přijde, že vlastně jako změny probíhají neustále, protože ten první rok pro nás byl hlavně o tom vlastně jako přenést do skutečnosti to, co bylo v našem statutu a co bylo na papíře, takže vlastně ten první rok pro nás byl o tom vlastně spustit všechny čtyři programy, což se nám povedlo vlastně teďka nám běží první výzva i toho posledního programu, který na rozdíl od těch třech, které jsou určeny pro individuální žádosti, je formou flexibilních rozpočtů pro právnické osoby, pro neziskové organizace nebo části. Kde vlastně ten přesah do bydlení může být vlastně také, protože ta myšlenka flexibilních rozpočtů je, aby organizace i třeba sociální kurátoři na městských částech měly nějaké volné prostředky, kterými mohou podpořit klienty. A zde se může jednat i právě o oblast nějaké podpory v bydlení, ať už třeba nějaké vybavení bytu nebo nějaké ke drobné preventivní opatření, která mohou napomoc třeba tomu, aby nebylo potřeba podávat žádost o větší obnos prostředků právě do sociálně načního fondu, ale aby bylo možné reagovat ještě dříve, třeba než ty dluhy vzniknou. Pardon, to jsem trochu odbočila. To znamená, zatím se neustále něco děje a tím, že se snažíme pracovat s evaluací, tak zatím ta situace je taková, že víceméně co půl roku se snažíme podívat se na... Ty naše nadační programy na typy příspěvků a vždycky na základě zkušenosti nebo zpětné vazby něco upravit, aby to víc odpovídalo potřebám našich řadatelů. Tak já bych vám chtěl moc poděkovat za to, že jste tady dneska s náma byli, i za to, co děláte, a i divákům děkujeme, že jste to dokoukali a sem, a mějte se hezky. Naschledanou. Taky děkujeme, Nashledanou. Webináře projektu Podpora sociálního bydlení a jeho systémové zavádění v České republice.